Ahoj! Zdravím všechny nadšené houbaře a houbařky. Vítejte opět na mém kanále Šumavská houbička. Dnes to bude jeden velice zajímavý houbařský speciálek věnovaný ucháči obecnému. Možná víte, možná nevíte, je to houba jedovatá a je dost snadno zaměnitelná. Proto jsem si řekla, že když jsem tohle z toho houbičku našla, tak vám ji chci pořádně ukázat. Chci vám ukázat její znaky, chci vám k ní něco povědět a zkrátka bych chtěla, abyste se mnou toho blíže poznali tak, že když ji vlastně najdete, tak abyste si neodnesli domů v domění, že jde o jedlou houbičku a abyste si z ní, nedej bože, třeba něco neuvařili. Takže jdeme na to, jdeme se naučit nový druh hobby a aby jsme už příště ještě prostě věděli a třeba si už jenom vyfotili. Jak vlastně poznáte ucháče obecného? Řekla bych, že je to poměrně snadné. Na rozdíl od smržů má tato houba velice silně mozkovitě zprohýbaný klobouk, který je kaštanově až tmavě hnědý. Vyskytuje se v lesích především na jaře. Je to opravdu typicky jarní houba a roste nejčastěji v jehličnatých lesích. Najdete ji pod borovicemi nejčastěji a také pod smrky. Velice ráda roste na zbytcích dřeva a kůry, tudíž se jí daří tam, kde bylo dříve složeno dřevo. Má ráda také písčité a různé štěrkovité půdy, takže na okrajích lesních cest můžete ucháče také poměrně dobře najít. Vyrůstá ale i na mulčovací kůře, takže jestli v zahradě nějakou máte, může vám vyrůst také tam. Tato houba dorůstá do zhruba výšky 15 cm, takže není to nijak velká ani statná houba. Nožičku vlastně má celou dutou, do běla, zbarvenou a je taková trošičku pomuchlaná nebo zmuchlaná. Vlastně ta hlava je s tím třením nebo s tou nohou částečně srostla. Jak už jsem zmiňovala, ucháč obecný je prudce jedovatá houba. Způsobuje parafoloidní typ otravy což je těžká otrava, která se projevuje zhruba 5 až 10 hodin od pozření. Uh, nejdříve se vlastně projevuje nějakou nevolností, potom vás začne bolet hlava, břicho, uh, začnete poměrně prudce zvracet. Uh, později už potom dochází k nějakému salhání krevního oběhu, uh, následuje otok mozku, a poslední fází je potom salhání jater. Takže opravdu žádná. Uh, žádná lehká otrava to není a o to větší důvod je uh, si tuto houbu opravdu skutečně dobře nakoukat, uh, poznat ji a uh, takovýmto otravám se vyhnout. Ucháč obecný může být um, vzdáleně podobný smržům. Je to houba, která roste hlavně na podobných stanovištích v lesích, proto je třeba ucháče obecného znát, abyste potom při té radosti ze sběru smržů najednou nesáhli právě pro, po ucháči a no, neměli jste najednou v košíku pruce jedovatou houbu. Ta podobnost tam není velká, na druhou stranu pro začátečníky to není nic nemožného, řekla bych si tyto dvě houby splést. Ale když si je dám vedle sebe, tak opravdu ten rozdíl bych řekla, že je znatelný. Ať už v té barvě, kdy ucháč obecně je výrazně tmavší, tak i v tom celkovém tvaru. E, největším rozdílem bych řekla je to laločnaté z prohýbání ucháče, zatímco smrš má takový, řekla bych trošičku, bych to přirovnala tu hlavu k medové plástvi. Je tam takové otvory, jo, není to z prohýbané laločnatě, ale jsou tam takové otvory prostě. A taky smrš je celý dutý, zatímco když si rozříznete ucháč obecně, tak on má dutou pouze nohu. Takže to je takový dost jasný znak, který by vás měl varovat, že nemáte v košíku lahodný smrš, ale právě jedovatý ucháč obecný. Ještě bych zmínila, že ucháč obecný má svého většího dvojníka a tím je ucháč obrovský, který je na rozdíl od ucháče obecného jedlý. Já osobně jsem ucháče obrovského ještě nenašla, takže vám nemůžu dát záběr ani fotografii. Každopádně si myslím, že i kdybych ho našla, tak určitě budu uh, se ujišťovat o správnosti rozpoznání a to v vlastně mykologické poradně na Facebooku, kde vám poradí zkušení mykologové a houbaři. Zda máte skutečně tu houbu, kterou si myslíte, a nebo... Za to není prostě nějaká jiná nejedlá anebo přímo jedovatá houba. Dnes už se s vámi rozloučím. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, zkuste mě podpořit tlačítkem odběr tohoto kanálu a mějte se hezky. Zase někdy z lesa. Ahoj.